Dobrý den, vítejte u dalšího dílu Velké přestávky. Naším dnešním hostem je velké eso mezi světovými kaskadéry, nejstarší kaskadérka světa, která se objevila ve filmech jako Troja, Bídníci ve filmech s Jackiem Chanem a mnoho, mnoho dalších. Hanna Dvorská. Hanko, ahoj. Ahoj. A jak se cítíš ve školní lavici? Ty jsi vyzkoušela samozřejmě i roli studenta, ale později jsi i učila. A jak se cítíš? Víc jako student nebo pedagog? Já se cítím dobře tady, protože můžu sedět, nemusím se hýbat, to je pohoda. Vzpomínáš hezky na ty studijní léta? Jo, to bylo super. Já jsem chodila do školy ráda. Já jsem nebyla šprtka, ale vždycky jsme byla taková dobrá parta a byla tam sranda. To bavilo ve škole. Ty od 18 let se věnuješ kaskadérství. Aha. Jak ses k tomu dostala takhle brzo? Já jsem studovala potom, po postřední jsem studovala fakultu tělesné výchovy, ale vlastně od 16 let jsem skákala z letadla a tam jsem prostě si skákala a jednou potřebovali kaskadéři na pác okna nějakou ženskou a tenkrát ta kaskadérská skupina byla asi 5 kluků nějakých, který točili limonádový jojo. No ale ženská tam nebyla, tak Jarda Tomsa si řekl, kde já najdu ženskou, tak přišel na letiště, myslel si, že tam jsou ty ženy, které se nebojí a skočí mu z toho okna, tak mě tam teda zrovna našel, tak mi to řekl, já jsem řekla OK a šla jsem a skočila jsem mu z okna. A protože prostě se to tam všem líbilo a to je taková historka, se k tomu vážila, taková dlouhá, protože to režizovala Kachyňa a teď mi říkala, že to tam na tom parapetu mám zahrát, jakože že prostě se bojím a měla jsem tam takovou tu roli jako hereckou a já jsem říkala, jo, v pohodě a pak jsem lezla na ten parapet a protože to bylo ze třetího patra, tak pro mě to bylo jakoby nízko a bála jsem se, že se rozplácnu o tu zem, protože jsem byla zvyklá skákat z toho letadla, kde se nemáš o co bouchnout v tom vzduchu, že jo, a odevřeš para. No a tak jsem prostě tam jako vůbec to nehrála, strašně jsem se bála na tom parapetu, protože jsem říkala, ty vole, do čeho jsem to vlezla. No a pak jsem nějak sebou, prostě jsem se zřítila bez vědomí. No a tak mě nabídli, jestli bych mohla chodit, to vznikala ta kaskadérská skupina, jsem nějak klikou, protože to začínalo. No a tak mě řekl, jestli bych tam nepřišla, tam jsem přišla, ujmul se mě Zdeněk Srstka a začala jsem trénovat takový ty scény akční, které se pak využívají v těch filmech. Dostal jsi k těm velkým, co se těch superstar filmové scény týče. Pracovala jsi s Bradem Pittem, s Jackie Chanem. Na koho nejradši vzpomínáš? A já mám ráda všechny. Ono, to je jako dobrý, ono jako zajímavý, že zrovna ten Piťák nebo ten Chan, že to jsou úplně pohodoví lidi, protože oni už nemají důvod prostě si na něco hrát, protože už jsou jako dobrý. A tak oni spíš zlížejí k nám, jako ke kaskadérům, docela bych řekla dost jakoby s úctou, protože my vlastně za ně děláme ty držkopády a vlastně za ně to všechno děláme, oni nás mají rádi a jako si nás vážejí, fakt. Ano, my si s náma povídají a vždycky třeba jsme točili tu trojskou válku a kluci tam hořeli různě a padali a přes nás tam koně běhali a prostě to bylo takovej maso strašný, jak to tam vypalovali, že jo. A tak vždycky Pit potom tam někde běžel přes nás a různě tam to a pak přišel a ptal se, jestli jsme v pohodě a jestli se nám nestalo, opravdu se ujišťoval a pak nám furt děkoval. Jako dobrý. Pěknej. Měli tohle i čeští herci poděkovat? Tak jako taky, jo, ale ono je to na tom západě víc, jako asi to známe, že ty amici a všichni jako víc děkou, jsou takový zdvořilejší a slušnější, bych řekla. A ty naši taky jsou v pohodě, jako, ale zase tady se netočí takový drsárny, takový jako hrozně těžký filmy, kde prostě to všechno bouchá, padají mosty a padají koně a všechno to je mrtvý. Takže tady, když točím jako za nějakou herečku, tak samozřejmě, já hodně celý život točím za paní Štěpánkovou třeba, tak vždycky přijde Haničko, děkuju, no, tak jako jo, jako, jasně. Ty máš dvě děti, nebála se v tom pokračovat dál, když se narodila? No nebála, třeba? Protože tak jednak, že jo, já to dělám prostě opravdu 40 let, takže si myslím, že už to trochu umím. Kvůli tomu taky pořád musím jako trénovat, mám to tělo ještě pevný, zpevněný, když jsem byla mladší, tak ještě víc. A když jsem měla ty děti, tak oni většinou chodili se mnou, protože jsem je zakopat nikde nemohla, že jo. A než chodili do školy, tak jezdili se mnou a žili v tom prostředí toho filmu, oni byli takový vycvičený.
tak byly dobrý. A pak, když dorostli, tak je vlastně používali jako dětský kaskadéry taky, protože i děti je potřeba občas vyhodit z auta v taký detektivce. tak to házeli moje děti prostě. My jsme to brali takovou jako samozřejmost, protože i tatínek skáče z letadla a lítá na paráku, takže jsou taky magoři trošku, ale tak jako. Ty se věnuješ jízdě na kole, posilování, lezení po skalách, parašutismu, spoustě dalších věcí. Mimo to volali jsme spolu, že odsud jdeš na lekci na bubny. Učíš se několik jazyků. No. Jak to všechno zvládáš? No tak jde to. Prostě jde to. Zase já nesedím nikde za přepážkou, nekoukám se, že někdo musí prostě dělat jiné věci. No tak já mám takovou jako volnej den a ten se snažím prostě vydojit. No a hraju od malička, hraju na nástroji, my jsme byli hudební taková rodina. No a teďka jsem si říkala, že si koupím bicí, no tak jsem si koupila bicí a myslela jsem, že se naučím podle internetu a to mi nešlo, tak jsem si najmula učitele a chodím panu učiteli a učí mě hrát na bicí a je to super, doporučuji všem, protože to prostě zaměstnáš mozek úplně nejvíc a je to těžký. Někde jsem se dočet, že jsi udělala kurz na šití, že šiješ. Jo, taky. Ježíš, to když jsem byla těhotná, tak to bylo ještě zase před revolucí, protože nebylo co koupit. Všichni chodili v šedivo modrých oblecích, takových hrozných. No a na děti nic nebylo, jezdilo se do NDR prostě tohle nakupovat za marky. No a tak já jsem si řekla, tak já se naučím šít, tak jsem šla do, teďka je to výstaviště, tenkrát to byl Park kultury a oddechu Julia Fučíka a tam jsem se přihlásila do kurzu šití a tam mě naučili šít a pak jsem začala šít na ty haranty moje a pak jsem začala šít kabáty a kalhoty a pak jsem, jak jsem začala lézt, tak jsem začala šít sedáky a pak tady nic nebylo, tak jsem začala šít péřový. Spacáky jsme ukradli na kolej, polštář narvali to do spacáku, pak jsem začala šít bundy a začala jsem šít na běhání, šustáky, no a tak jsem prostě šila. Šila jsem celý život, furt někomu něco šiju. Mám doma 3 stroje, 2 velký průmyslový, 1 normálně o Veritasku, ale teďka už zase není potřeba šít, protože teď už se dá všechno koupit za babku, že jo? Takže teď nešiju, ale když je potřeba jako něco opravit, já jsem normální obuvník, protože mám ty velký stroje, tak jsem schopná zašít boty, zipy, kabely nebo batohy nebo nějaké něco. Mám doma stroje, všichni to ví, takže opravuji. Na závěr bych tě poprosil o podpis na lavici. Tady jsou zprostěrny samý napsaný, tak já se tady takhle podepíšu. Můžeš přidat taky nějakou zprostěrnu, ale Já jsem slušně vychovaná, já můžu napsat, já nevím, co bych napsala, já nic nenapíšu. Takže moc krát ti děkuju za rozhovor. A vám děkuji za pozornost. Mějte se hezky a příště zase na viděnou.